Nazdar. Tak dneska budu zase pokračovat. Tentokrát už mám připravenou misi. Nemusím tam vydělávat peníze a bloudit. Dokonce mám na sobě oblečení Poldy pořád. Nějaký moc moderní oblečení to nebude. Mám natažený ty kalhoty až ke krku skoro. Ale mise byla, myslím, že tady. Tak co pak to tu máme? A blázen vojenský bude tam, kurá. Tommy, I'll do it. I can drive. You want Hillary, mister. Not some smart talking law school chump. Hillary's a real deal. You ain't never seen anyone drive so fast. I'll give him a call here. Hey, Hill. It's Phil. How's it going? No, don't talk. We'll reminisce later. You want to do me a favor? I got me a guy from up north. Tohle mě ale opravdu otravuje. Kiddy, úplně zbytečný kiddy. Místo, aby řekl, jdeme něco vykrást. A jdem. Ne, tady bude nějaký divadýlko. A nakonec bude stejně. Jdeme něco vykrást. Seems he won't work for anyone who can't beat him. Something to do with his mom. Anyway, he wants to race you first. Said he'd meet you outside. Abandonment issues. Who is this freak? Why can't I meet someone normal for a change? You Tommy? Of course you're Tommy. I mean, co to je zase za trampa tohleto? Consider it this way. I'll drive for you if and only if you can drive properly. Leave me alone and I'll never forgive you. Co to bylo za logiku? Nějaký závod? Aha, já ho musím porazit, aby nedělal pro nějaký hňupa, který neumí řídit, nevím teda, co to je za logiku, ale dobře. Ale jakože mi dá tady tu plečku a on má daleko lepší auto, to nikoho nezajímá, nebo co? No, třeba kdybych ho odprásk. Tak bych to pak vyhrál. Nevím, co to zase má být za triky. U spoda. A, zatáčka. Jo, a tady je právě vidět, že dopředu vidím, kde bude ten další checkpoint. Jako je malej a tmavší na mapě. Což u té lodi nebylo. A já nemůžu třeba jako přesedlat do jiného auta. No takhle nedoženu. Já už jsem myslel, že jdeme dělat nějakou pořádnou misi a zase nějaký dokazování někoho mu něco. Já bych mu dal pistoli k hlavě a buď pojedeš, nebo tě odprásknu a je vymalováno. Z takovýhle nějaký furt trcání se s nima. Vůbec ty gangstři neumějí jednat. Já bych je učil. No. Samozřejmě policajti jdou určitě jenom po mně. Po něm ne. To je spravedlnost. Tady jdou po mně jenom dvě hvězdičky, to jsou zase nějaký načítovaný policajti. V týhle misi jenom. Jinak by po mně takhle šíleně nešli určitě. No, už mi odchází chladič. Já bych se mohl někde přelakovat, ne? Mi se nezdařila, no, tak takovou plečkou. A policajti mi nechaj. Už to vidím, že já se celou dobu budu dělat jednu misi a tuhle nějakou trapnou závod. Proč nám, hráčům, nedají opravdu ty vývojáři skutečnou možnost zachovat se, jak chceme? My o tom jenom melou a přitom to vůbec není pravda. Hlavně, že mi tam pustí nějaký přiblblej filmeček. A pak mi dají jakouhle trapnou nespravedlivou misi úplně o ničem.
Já chci, abych se měl misi s tím bláznem. Vojenským. To znělo, když po mně někdo střílí a on to je zvuk fichtlu. No, tak ještě jednou to zkusím a pak můžu jít třeba na ten telefon, to je asi jiná mise, sice ta se asi neposune v příběhu. Ale aspoň něco jiného by to bylo. Něco smysluplnýho možná. No, tady blázen je tam připravený a nic nemůžu. Musím tady závodit s Trumpem. Možná mám jezdit s kratkama, abych tam byl dřív než on, nebo co pak já vím, že jo? Nebo ho musím nabourat, jako mám nabourat, až mi ujede hned. No, já docela dojedu. A to bylo celý. Takže tady furt rovně. On si jede neohroženě, tady budu muset zatím rovně. Takhle nadjedu. Naberu ho. A minu checkpoint. To znamená, že jsem skončil. Poldové samozřejmě jenom po mně. Ještě mi prostřelí kolo, jasně. No, já si tady zkusím vzít jiný auto. Já nevím, kde je teda. Musím doprava. A jdu pěšky. Ani nejde. Dejte mi to. Zkrátka, Himmel, Herrgott. A dej to sem. Tak. Co mě udělá hned a bylo by. Takže teď už ho nedoženu. A nikdy bych snažil, jak se snažil. Hleda, že by někde naboural. Jenže to se nestane. To už vím. Protože podle mě on čítuje. Jakmile odjede dál, tak už na té mapě není. Objeví se tam jenom, když já jsem blízko, nebo něco takového. Tohle je zase mise, to za všechny prachy. 2 minuty na to ještě mám, no už zase nemám kolo. Tak takhle to udělat taky nejde. Já bych si ideálně vzal bazuku, kterou jsem tady v té hře ještě neviděl. A hned na startu bych ho odprásk a byl by. Mise se nezdařila, no tak on jel do cíle nebo já nevím. Já se tady můžu nechat zabásnout, to zrovna mám zbraně, se mi nechce. A to asi loadnu, to bude rychlejší. Kde je nějaký load? No. Už mě ta hra přestává těšit. Jdu za telefonem. Ale začínám být zvědavej na San Andreas. O to víc, protože furt o tom čtu někde, zase jsem dneska viděl nějakou poznámku na webu, že je to nejlepší díl ze série. Tak, kde pak máme telefon? Vypadá to, že jedu někam domů, takže si tam můžu vyzvednout rovnou nějaký prachy. Jenom 5 litrů tady bude, myslím. Nebo ani ne. Ano, to jsem přesně čekal. Jo, 5 litrů. Ale já tady mám náhradu, takže mi to vůbec nevadí. No, můžu pokračovat za telefonem. A já jsem si říkal, tak hezky navážu hned od startu pěknou misí nějakou. A prdlajs. No, jsme tady. Přilep mi tu misi na telefon ze spoda, jak máš ve zvyku. Cenný obchod na mém baráku probíhá. Zabijte všechny, ukradněte zboží.
ale to poti budou poldové, že jo? Obchod se koná na střeše. Co vy tady? Na, to bylo omyl. Nechte mě! Já jsem řekl, že to byl omyl. Teď vás musím všechny zabít. Tak. Já tam nemůžu autem. Aha, už jsem to pochopil. To se vůbec nemuselo stát, tady z toho nic. Na čas to nemám. Ale ty se tady nějak... Co? Po archanti tak půjdete oba. Chtěl jsem být hodnej a zabít vás normálně a tak. Co ty tady? Vás oživili, že jo? No, teď se bojej. Ani jsem teď neviděl, jak je to hezky zametlo. To je nějaká zbraň? No jo. Tak co se tady děje? Mám jít nahoru. Jo, co je tohleto? Tak. To jich tady bude víc. Tamhle. Co do mě střílíš, to můžu jenom já. Ještě něco se tady dělo. Nevím, jestli se dělo, ale bude sedít. Pokročilá inteligence se skrčil. Ještě žije? Už ne? Něco ale tady střílí. Něco někde žije. Tohle odprásknu. Ale někdo umřel. Dokonce dva. Tak se mi to líbí, když to bouchá. Tak, co tady máme dál? No jo. Pixel se schovává. Pixel si sednul. Hele, co to tady je červenýho? Sakra, míříš blbě. Dolů. Oh, to bylo efektní. Není tady něco, aby mi to nevpadlo do zad? Dobrý, já bych měl jít na střechu, když se to odehrává na střeše. To těch tady je? Se to musím přiblížit, jenže tohle přiblížení vůbec jako nepřibližuje. No, trošku, možná malinko, no. Vůbec nemá význam. A ještě se tomu klepe zaměřovač. Jsem radši opatrně. Tamhle někdo je. No, nebo je to ještě dál, se mi zdá. Ale takhle ho vidím. Takhle ho nevidím. Jsou speciální dřepující gangstři. Jo, tak pojď. On šel? Ty parchante. Tak. A ještě tamhle vzadu někde jsem někoho viděl. Jo, tam jich je. Tak ty jdeš, ty jdeš. Tam bych si vzal lupu. Ale tuhle brokovnici nechci, ta už by mi mohla zmizet, ne? Někdo tady popifává, si to takhle přiblížím. To je natažený. A? Jo, on je tady ještě jeden. Tak už není. Už jsem udělal krvotrysk z krku. Aj. No to vypadá, že těchto brokovních chci tady nekonečno. Abych se tady vyzbrojil. To je nejlepší, když ho trefím. Ono mu to nic neudělá, ale protože je daleko, tak nic. Prostě trefí ho kůlka, tak on udělá. A stojí dál. A tamhle někdo kouká. Já ho vidím jenom takhle. Ale už ho nevidím. Zbytečně opatrný. Je tu hej, nebo si jenom sednul? Já mám dojem, že si sednul. To je zabíjení pixelů na dálku. Ano. Žije. Tak já postřílím nejdřív tady ty. Aha, ty se prozradili, že si dřepnuli, jinak bych je neviděl. Tak, co ty, ty tady otravuješ? A já jdu blbě, aha, tudy nemám jít. Tak aspoň odprásknu ještě tamhle toho. No,
tam to vypadá, že jsem ho neodprásk. Ještě počkám, až si stoupne. Tak takhle. Namířím na ten půl pixel teďka už jenom. A jdu. Trošku přidám. Tak. To nejdůležitější jsem snad vyčistil. Já vím, že tam seš. Aby seš ale tamhle, no, ale to nevadí. Já si s tebou poradím. Bude možná i všechno. To určitě ale všechno nebude. Hele, vesta. Ještě mám polovinu, ale tak já si ji vemu. Au. Ty parchante. Ještě někdo tady bude někde. Už mám jenom 19. Jo, já jsem ho dobře viděl. Tak, krvotrysk. Tak, no, kdo to tady zase pifá někde? Kde ses tady vzal? Máte stát jenom a čekat, až přijdu. Si radši vemu, kdybych to potřeboval. Tam nemůžu vylíst, nebo tam, no, jinde ne, asi. To vypadá. Já trochu přidám. S tím zatím nemůžu běhat. Nikde nic. Dobrý, přidám. Aha. Jo, máš být připravený. Tady jaký někdo kouká, no tak si zacvič ještě. Sakra. No. Tak, můžu jít dál. Že by nikdo. Žádný pifání neslyším, ale to neznamená, že tady nikdo nebude. Životnost nepotřebuju. Poldové po mně taky nejdou, tak je to dobrý. Jsem čekal minimálně vrtulník. Tady na billboardu taky nikdo není. Můžu trošku přidat. Tady nám někdo vybafne. Že by ne. Vezmi zboží a zanes ho na heliport. A nemám jet tím vrtulníkem letět náhodou. Ježiši, oni jsou tady schovaný. A co vy? Taky máte zbraň, radši vás odprásknu. Někdo? Kde ses tady vzal, ty? Tak. Aha, oni tady mají takovýhle kapsy. Zanes to na heliport, tak já to vemu tudy teda. To tady mám připravený. Tohle bylo celkem jednoduchý zatím. Má maximum brnění, maximum života. Jestli se tady něco nezvrtne. Tady mám přistát. Tamhle jezdí poldové, nebo co to bylo. Tady je ten balíček, co jsem minule nesebral, jak jsem tady zdrhal. 16 litrů za takovou jednoduchou misi. Tak to by se mi líbilo. No ale to je... Doufám, že mi ještě zavolá. Protože já nechci jezdit s tamtím blbem. Zavolej mi. Nebo si půjdu koupit taxíky. Já na ně nemám. Stojí myslím 40. Tamhle je hřáb ve vzduchu. Co to tady lítá za mouchu? Nějaký pták nebo co? Už to není vidět. Teď? Nebo listí asi? No tak nikdo mi nevolá, takže já musím pro tu debilní misi. Nebo vydělat někde 9
nebo 8 litrů, nebo kolik přesně to stálo, myslím, že 40. No tak to se mi ale vůbec nechce. Musím do Malibu. No, taková hezká střílecí mise, a tu mi dají jednu. Pak tady zase musím blbnout s nějakým Trumpem, jenže co s ním, já s ním nic nevymyslím. No, jako teoreticky, kdybych vystoupil z toho auta hned na startu a stihnul mu prostřelit aspoň kola, tak by to mohlo jít tímhle způsobem, ale mi neříkejte, takhle se to dělat nemá. To se má normálně soutěžit, ale jak mám soutěžit, když po mě jdou ještě poldové a po něm ne. A ještě mám takovou plečku, starý auto. A má samozřejmě nadupanou káru. Hýbají si ty stromy i pod mojím vrtulníkem, to musím vyzkoušet. Třeba tady. Jo, klepe se. Já už jsem to přeletěl. Nahoru, nahoru, sakra. Otočit. 156. klávesa to je. Nějaký kurty pode mnou, nebo co to je? No, tady už jsem. Tady můžu přistát na střeše. A nebo že bych si sedl do vrtulníku. To by mi nepomohlo, když musím projet ty checkpointy. Navíc mi tenhle vrtulník určitě zmizí. Já nechci vystup. Tak. Co bych si vzal? Tuhle zbraň. 18 nábojů, to je zase málo. Si to nejdřív uložím. Asi jsem teda. Tak. Chci mu tu misi a hned to odstartuje. To já si asi připravím zbraň, než si tu misi vemu, jestli to k něčemu bude. 18 nábojů. Ale já tady mám nějaký čas. Jo, to je čas normálně, já už jsem zblblej úplně. Jsem myslel, že mám něco na čas, ono mi to ukazuje normální hodiny. Tak. Teďka zkusím rychle vystoupit. Vystup, vystup, vystup. A prat. Tak to je jako těžký někoho takhle trefit. A není tady hned hvězdička nikde? Tady prdlajs. Jako trošku jsem ho poškodil, ale to bych potřeboval ho trefit do kola. Já to budu zkoušet tak dlouho, dokud ho netrefím do kola. To není dobrý plán. Ale co tady dělá? On se vysekal. Zázrak. Dobře, jedu, jsem první. Že policajti mě tady zmasakrují. A když se takhle vysekal, třeba jsem ho trefil do kola, ani o tom nevím. Nebo že by se takhle masakroval sám. To se mi nechce věřit. No a teď zase jedno oko na mapu, jedno oko na cestu, to je složitý. Tady to ještě jde, tady je to taková malá cesta. Tam se nevejdou policajti v protisměru. A tady to vede kampak, doprava. Ano, tady jsem se vždycky takhle zasek. Takže nejinak i teďka. No, docela jsem se odsek rychle. Kdyby aspoň ten můj soupeř byl vidět na té mapě, abych viděl, jak je daleko, jestli už mě stíhá nebo ne. Maria. Že musím furt rovně, potom doprava, až to seberu, ne, potom taky ještě kousek rovně, a až potom doprava. Tam je ta slepá ulička, kterou jsem měl tak rád ze začátku. Tak tady doprava. Takhle ne. Už je tady.
Ani se nebudu dívat za sebe, protože vím, že po něm nejdou. Tady je to, to si mám vzít. Ano. Je cíl. Tady už je cíl. Kousek jsem před ním, to zvlád. No aspoň, že to byla mise, že už je splněná, že už můžu konečně vypadnout. 3 litry, ještě nemám na taxíky. Hodem si to uložit. Chápete tu logiku? On, aby pro mě šel řídit, tak já musím dokázat, že umím dobře řídit já. A pak jde pro mě řídit. Co to je za logiku? To můžu rovnou řídit sám, ne? Když jsem tak dobrý. No a teď konečně doufám, ten Magor už půjde. Kde? Tamhle sedí. As you can see, gentlemen, this is going to be the easiest buck we ever made. Hey, Tommy, seriously, you gotta consider going into law. What the hell are you smoking, man? This ain't no simple plan. Well, who needs a simple plan anyway? Take communism. Now that was a simple plan. Didn't do Russia any favors, huh? Calm down, all right? With a team like this, it's gonna be no problem. We got Cam on safe. Phil, you and me will handle security. We'll drive the getaway car. aren't you forgetting somebody? Somebody who helped you to no end in this town? Somebody Ken! Like... Ken, that's right. Ken here, he washes the money for us. And he keeps the drinks on ice. I don't understand what I'm supposed to be doing here. Look, it's easy. Haven't you ever seen a movie? We walk into the bank, we wave the gun around, and leave very rich men. Úplně by stačilo jeď vykrást banku a hotovo. Bez toho divadla. Ježíš, zase tenhle plešun, který neumí trefit do auta. Koukám, že to bude někde daleko, já to radši vemu tudy. Tady vidím nějakou lepší cestu. A klasika, kecání v autě. Už sklapli, jo. Se divím. No jo. Proč bacha na auto? Tě to jedno. Takže sem. Pojedu někam až na druhý konec. Tam to zkazej. Budu to dělat znova. Zase nebudou nastupovat do auta. Už to vidím. Budu tam čekat jak Jouda, než oni trefí do auta. Mezitím mě zabásnou Poldové. Možná jsem si mohl vyzvednout prachy. To asi ještě tam nebude plná částka. Ještě moc málo času na to. Tak tady zastavím. A něco se bude dít. Tady je banka, jo. Asi chtěl otevřít kufr, ale on byl otevřený. No jsme tady hrozně nenápadní teda. Nějakou lepší zbraň? Myslím, že ne. Což je brokovnice 52, jo. To jsem asi nazbíral na té střeše. Tak co teď? Jsme se převlíkli. Takže nejdřív jdeme před banku normálně. A tam v keři se převlíkneme teprv. Dobrý plán. A teď jde... Co mi to dali za kolt? To já nechci. Já jsem chtěl to, co jsem měl. Tak tohle si nepamatuju, to už jsem nehrál teda, dřív. Tohle jsem chtěl, tak. Tam to je sice silná zbraň, cože mám dělat? Mám jít nahoru. Tak já jdu nahoru.
Ještě ne. Už jsem. Co tady děje? Proč se nevzdáváte? Fuj, tady byl jsem se lék. Tohle prachy. Mě netrefili ani. Prachy se vždycky hodí. Vesta, no, to zrovna nepotřebuju, ale určitě budu potřebovat, až půjdu dolů. Stiskni tap pro sebrání zbraně, tím se, no jasně, ale já nechci. Tady mám něco dělat. Možná mám jít ještě vejš. Ale tohle stejná úroveň. Není dobrý tady stát a nechat do sebe střílet. Teďka už by se mi ta vesta hodila, ale zatím furt dobrý. Výtah, jo. Kam to pro boha lezu? To jsi nečekal. Tohle už vypadá jako, že to tady smrdí prachama. No kouká na to nějak nahlas. Teď si nevíš rady, co? No nevím, jak se bude vřít trezor, když neumí vlíst ani do auta, ale dobře. Já jsem zase nečet, co... Asi ho mám chránit, že jo, půl hodiny. Rozhovory. Do hodiny za 5 minut. Aha. Jdu hledat ředitele. Nahoru, jo. To ještě někam vede nahoru. To bylo asi dolů teda. Šipka. A už ani nevím, jestli ta šipka vede nahoru nebo dolů. Hej, řediteli, kde jsi? Tamhle ten vypadá jak ředitelsky. No, vestu si ještě brát nebudu, ještě je to dobrý. Ty jsi ředitel, jasnej. Nejsi? Já se musím někam jinam, sakra. Tak tady to ne, tež, ten ukazatel na mapě vůbec neví. Zase se mi to ukazuje. Blbost. Projdu 3 patra, ukazatel furt ukazuje, že jsem tam, na tom správným. Co je tohle? Že bych si to vzal už, a si to vemu. Možná je to chyba, ale... Ředitel, kde může být ředitel? To je blbost, tady nemůže být. Že to musí být zalezlý někde v kanceláři nahoře. A ty jsi podezřelý. Každopádně mi to ukazuje někam do háje. Tak já musím jít někam do háje. Dobře, jdu do háje, nahoru. Nahoru. Tady nic není, takže jdu sem. Podlaha dělá nějaký divný věci. Já vidím dolů. Zajímavý. No, nahoru už se nedostanu. Co to sakra je? A na mapě mi to ukazuje sem. Neseklo se tady zase něco jako minule v té misi s těma loděma. Dobře, tak řekněme, že tady to není. Takže vlezu si sem. Tady to taky není. Ježišmarja. A to jenom koukám. Koukám, tady má se ředitel určitě. Tady. Ten tam nic nedělá. Hlídá. Nic. Tady má být ředitel. Tam jsem nebyl. Co je tohle? Ne, nechte mě. Takže vidím, kde je ředitel, ale nevím, kudy se k němu chodí. Není to náhodou? Teď to je tohle. Šmarja, tady nic není. On je tady schovaný, je černý za, tak za stolem, že není vidět.
Tak pojď. Poslouchá. Je to dobrý. Kde je ten výtah? Tady nahoře myslím, že byl. Co je to za řev? Tak, pojď mu hezky říct kód. Časový zámek. Jasná výmluva. Škovy zraky, zase mám někoho kontrolovat. Co pak on si neporadí sám? To je super. Co teď? Chce pomoct. A já tam nechci. Já viděl, že si tu vestu nemám teďka brát. Svaťáci přijdou. Doufám, že dveřma. Si radši sednu. Já bych se mohl aspoň plížit, ale nemůžu. Aha, já mám i tamhle. Ale už se mi to trochu vybavuje. Asi jsem to hrál. Takhle tam stojí na ráně. Schovej se, ne? No, trezor je odevřený aspoň. Co to je? Pryč, radši sem jdu. Jo, ty jsi hodnej, promiň. A cože mám dělat? Nemám jít pryč náhodou, než je tady... Buď je mám všichni zabít, to je asi blbost. Kryjte se, no, to toho vím. Tak jsem v bezpečí zezadu. Oni to sami nevyřeší, to je jasný. To je poslední, cože. Oni to vyřešili. Pradla jsi vyřešili. Proč je tady taková tma? Půjde, co si neumí rozsvítit. Uni, ježiš, já potřebuji jít. Tupci, pojďte sem. Tady někdo. Někdo někde střílí. Smradu plno. Co bych tam zaběh? Není tady člověk. Viděl jsem tady nějaký ksicht, se mi zdálo. Tak já sem zaběhnu. Teď rychle naskoučit do taxíku. Ježišmarja. Po chodníku dobrý. On to neopravil ani za tu dobu. To asi nebyl dobrý nápad. Nastupovat sem. Mě jenom vyhodilo. Utíkej! Tři hvězdičky, to znamená vrtulník. Co dělá? Ten vůl nastoupil do auta. A vybouch s ním. Já věděl, že se budu muset starat o tyhle blbce, který neumějí nastoupit, a když jo, tak nastoupí do hořícího auta. Dej mi to. Takhle se to dělá totiž. No. Teď jsem háji. Můžu rovnou umřít. Kam jedu? Můžu si zajet do loděnice, vyzvednout peníze. Jenže to mi jaksi nevyřeší ten můj menší problém s policajtama. Já tam fakt jdu. Když mám umřít, tak aspoň při vejplatě. Dva nebo tři litry to byly. Něco takovýho. Takže jsem si došel pro vejplatu a jedeme dál. No, tak teď bych potřeboval si vzít nějaký podplácedla. Trošku mě to rozhodilo, ale dobrý. Tak tohle bude zase mise za všechny prachy, protože
Jak mám spolupracovat s těma blbama? Já radši nebudu nastupovat do auta. Prostě... A když já se postřílím, tak po mně půjdou všichni poldové úplně šíleně. A nebo bych musel nastoupit a odjet někam. Ale bych se mohl přesprejovat, jenže to bych musel mít normální auto. Že? Nenajdu tady nějaký... Hele, tam je zrovna, bych se zbavil policajtů. Že to je na druhé straně. A jiný auto tady zaparkovaný nevidím. A asi to zkusím. Jsem takhle v oběd. Hele, auto. Že bych to neskoušel a rovnou si vzal tady cizí auto. Bych mohl. Policajti se tady převracej, dobrý. Vypadni, dělej. Tak a do lakovny. Nebylo to tady, nebylo až tamhle. Přibrzdil jsem, to je zmátlo. Ale ne moc na dlouho. Lakovna. Vadí, že jsem píchnul, jedeme dál. Tohle už mi vadí. Tak, se všema píchlejma kolama. Ne, jo. Asi jo. Rychle zavírej, hurá. No, tak to jsem vyřešil jeden problém. No, teďka musím zase do Malibu. Zase na druhé straně. A udělat všechno znova. Jinže jak já to udělám? Jsou dvě možnosti. Buď to je postřílim, ty policajti, co tam jsou, a pak nasednu. Nebo nasednu, ale oni mě nenechají. Takže musím postřílet. No, tak to nevím teda. Já bych potřeboval ještě pár peněz, abych si koupil ty taxíky aspoň. Třeba by mi to dalo nějakou další misi, kterou bych mohl si střihnout místo týhle zatím. Že tato je důležitá, se zdá. No, tohle auto tady nemusím skladovat, takže mi tady zůstane, to je jasný. Jsem z toho vypad. A tam nechci vylez. No. Takže tady si vemu misi. Odmáčknu to. Aspoň se toho zbavím. Jenže pak musím jít přes celé město. To je to nejhorší. Potom tam musím běhat po bance jak šulin. Si taky veme taxík. Vy jsi vzal něco pořádně obrněnýho, že jo? Co máme taxík? Jako normálně by to bylo dobrý, vzít si taxík, protože bych splynul s davem. Byl bych nenápadný. Že tady policajti, když mají rentgenové vidění a vědějí, že jsem to já, ať mám, co mám, tak je to úplně zbytečný. No, teď jsem si to naboural, ještě no, on úplně. Za to jsem ale nemohl, za to druhý. Sice jsem předjížděl na křižovatce, ale... Nejedu náhodou blbě. Kecám. A jedu blbě. Támhle jsem měl odbočit. Mohl bych teďka přestoupit do jiného auta? Možná jo. To zkusím, když vylezu. Vylezu taky. Ne, tak nemůžu. Nastední do... Tak. Tak co blbnou? Tak teďka tam sedí jeden a dva jsou venku. A teďka dva nasednou a jeden vysedne. No, konečně. Dobrý. Můžu si vzít taxikářskou misi. Nemůžu. Škoda. Kdyby se tam nikdo nevěšel, tak třeba byl v kufru. Já se tady stavím pro prachy, aspoň cestou. Aspoň uvidím, jak rychle nabývají. Jestli už tady bude plno, já myslím, že ne, tady bude tak 2 litry.
Hezky, tady plno, tak to jo. Já už mám na taxíky, takže až to teď failne, tak si jdu koupit. Takže si jdu koupit taxíky. Bože můj, to jsou paka. Mají nějakou spožděnou reakci, že já vylezu, oni tam sedějí, až potom vylezou a nechají se přejet. Tak a kde jsou taxíci? Já myslím, že na druhé straně, tam kam jsem jel. Tam budu chvíli bloudit. A tam je i ten sklad speciální nějaký. Ale na ten už mít nebudu. Tak tady již to vemu nějak takhle, semhle. A tady budu hledat nějaký taxíky, tak bych to měl najít. Já se převlíknu. Co pak to tu máme? Kubánec. Třeba na mě nebudou útočit. Tak já nevylezu. Tady ani žádný schod není, kurňa. Já to chci. Puste mě. Oni mi to neprodají prostě. Člověk chce být jednou Kubáncem a není mu to dopřáno. A kam jsem to šel? Jo, taxíky jsem šel řešit. Tak jim tady aspoň ovládnu taxislužbu, anebo tady ten sklad, kolikže stojí? $70, tak na ten ani nemám. Aspoň myslím, že taxíci stojí 40. Myslím, že byl ještě někde dál. Tady je zase ta moje speciální ulička, kterou tentokrát nepojedu, protože jiná tady není. Že tam byla výtržnost, ale já ji nechci. Taxíci jsou, myslím, že tamhle někde. Tamhle něco žlutýho. To by mohlo být ono. Ale zbraň hezká, to si vemu. Se bude hodit. No, sice málo nábojů, ale furt lepší než nic. Ale co to je to žlutý? Tam se... Ježišmarja, všude samá zeď. To budou taxíci. Jste to vy? Jste to vy? Nebo ne? Jo, je to ono. Tak, 40. Kubu kupuju. Ne, něco se tady děje. Hezky všechny zisky ze všech taxíků půjdou mě. Chodím s tou maskou. No, já jsem hokejista. Well, yeah, things are gonna change around here, lady. Oh, crap, Sonny. Might as well leave this to me. I've been doing this for years. Now, here's this. We are now under new management, and things are gonna change around here again. Our new management team. Which gang are you? Well, I'm not part of any gang, actually. What's your goddamn name, kid? Versetti. Tommy Versetti. Our new management, the Versetti gang, is gonna make sure we get no trouble. Capiche? Did you like the capiche? I like the capiche. So this is how it's worked in the past. We run the firm as usual. If we get any trouble from rival firms, you beat the crap out of them. Then they beat the crap out of us. Then you beat the crap out of them, etc., etc. You got it? Just grab a taxi from the garage if you feel like jumping in. I know this spirit's present. Tak já si to uložím. Co je tady hezkýho? Nic. Předpokládám, ani balík mi sem nedají. Hrací automaty tady máme. Pogo. Opice. A tohle. Degenatron. Degenatron.
Co je to tady za kravál? Hele, tady mám nějakou taxikářskou misi. A vypadá, že nebude normální, ale nějaká speciální. VIP. Beru to jasně, za minutu jsem tam. Se nevím kde, tady se někdo povraždil. Na Starfish ostrově, jo. Co to je? Znám to. Asi bych se měl podívat na mapu. To je u mýho baráku a já jedu blbě. Tam nestihnu zajet. Jste se zbláznili tak rychle. To se ani nemusím snažit. To je rovnou počkám, failne to a udělám to znova. Tímhle taxíkem tam nemůžu dojet nikdy. Ještě ani nevím kudy. Vlastně. Velký majitel taxikárny, oni do mě střílej. Vylezu. Co si to dovolujete? Běžej do zdi. Jsou úplně blbý. Dejte mi tu misi. Zmizni nápise. No. Třeba mi dají jinýho teďka. Nedaj. No, tak musím opravdu rychle. Opravdu jedu blbě už teď asi. No, takže vyjedu na hlavní a to musím doprava. Tak. A tohle musím na ten most, na který se najíždí někudy úplně jinudy, takže jsem sem vůbec nemusel. Mohl jsem to vzít právě na druhou stranu a byl bych tady mnohem dřív. A rovnou bych na to najel. 30 sekund. Za 30 sekund přejedu most. A já jedu blbě, já jedu na blbej most. Zase na tenhle. Já furt jezdím na tenhle most. Jsem měl jet ještě dál. Takže já jsem měl furt rovně a až potom měl jsem jet. Já jsem měl jet někde takhle, tak dobře. Na tu hlavní to je dobrý, protože tam se jede dobře. Jsem měl jet dál. Nic nevidím. Na to, že nic nevidím, se docela vyhejbám. A tady jsem měl zahnat. Jo, naproti třešním. A na mapě mám káčko žlutý. Takže po třetí. Ale mohli by upgradenout ty auta na ty novější taxíky. Tady tu loď kejvací. To není moc reprezentativní. Ale už vidím svůj barák. Tady bych si mohl zase vyzvednout zbraň, že jo? Tady někde byla. No, tady budu zatím nabírat zbraně. Abych měl potom na tamtu misi. No, už mám 90, to už je lepší. Ale trochu jsem se s tím progresem zasek, teda, jako, to musím říct. Předtím to byla jedna mise za druhou a teďka teda jako nic moc. A do mě asi budete střílet, jo, to už známe. No, tentokrát. Co mi tady zevlujou vevnitř? Tak. Jsem na hlavní. Takže jedu na hlavní. Sice možná ta druhá cesta by byla lepší, ale nevím. A tohle jako tohle asi rychlejší. On neodbočil doprava, zázrak. Tak a teď musím rovně. Tenhle most ne, až ten druhej. 40 sekund na to mám. Šílený. Ještě tímhle to nejede. Ajajajajaj. Tak a tady zahnu. 20 sekund.
ale už jsem tam. Mám zastavit autem na tomhle malém, jo. No, tak jsem to stihl. Trochu jsem to poškrábal. Co si to dovoluje? Pojď sem. Stůj ty. On zahnul jinam. Já jsem to chtěl do něj naprat. On mi ho doručí. Nechtěj, abych vystoupil a použil zbraně. Když mi to nejede, co mám dělat. Jeď. Trochu se zasekni. Tak, já vystoupím. Použiju trošku zbraně. Tak. Kde sakra jsem? Kde jsem? Já nejsem. On do mě bourá ten vůl. On mě ho zabije. Uáááá. To je vůl. Jau. Kde je ten můj zákazník? Tady. Žiju. Ale žiju. Potřebuji taxík. Já si vyzvednu nový taxík. Hej. Já můžu ho tam nechat tak daleko? Snad jo, jdu si pro nový taxík. Abych tady mohl nějaký ukrát, kdyby tady nějaký jel. Nemusím, doufám, až domů. Oni mě tady cestou zastřelej, já to vím. Já si radši ukradnu nějaký auto. Aspoň je to bezpečnější, než tady chodit jenom tak. Tak, a kde mám ty taxíky? Zase tamhle něco žlutýho jsem zahlíd. To bude asi ten sklad. Ano, to je sklad, ale za ním by měly být taxíky. Teď to musím hledat naslepo, protože nemám mapu. Ne, respektive, kdybych se podíval normálně na mapu. Tak to tam taky nemám. No. On chudák spěchal a teď se ho tam nechal. Musí počkat, až najdu svoji firmu. No. Tam je něco žlutýho, ale to asi nevypadá. Ale pojedu se tam podívat. To je hamburgdárna. Jestli jsem úplně někde jinde. Jsem. Je to tady, dobrý. No, tak vyzvednu si nový taxík. Zajímavý průběh mise teda. Možná by naset i do normálního auta, ale to asi ne. To je moc nobl na to. Ale mohl jsem to taky zkusit. To zase jo. Tady je lepší nic neskoušet, když jsou tady všude sami gangstři. Mám málo života, radši pomalu, ale jistě. No, tady mě furt provokuje ten sklad, který si chci koupit. Skoupím celé město. Škoda, že není ukázáno, kde jsou všechny věci, co se dají nakoupit. Protože až si koupím ty taxíky, tak už nebudu vědět, co dál. A já chci všechno. Budu muset googlit, ještě jsem negooglil. Furt je tady ještě co dělat, takže ještě nepotřebuju googlit. Ještě mi to neřeklo Game Over. Tady bych ho zajel, to by bylo dobrý. Tak doufám, že to nebude na čas, takže já musím jet tudy. Jo, tudy. Znám, co tady přijíždíš přes čáru. Si myslíš, že když má moderní auto, že může všechno. A celou dobu jedu v protisměru, no. Dobrý, jo. Důležitý je sprdnout toho druhýho. Zase jsem mrknul na mapu. A takhle to vždycky končí. Neskákej mi pod kola.
Ještě, že měl helmu, tak mu to asi nevadilo. Tak tady jsem měl na výběr buď nabourat doleva do auta, nebo nabourat do lampy, anebo zabrzdit. Tak jsem si vybral zabrzdění. No, a naval prachy. Aspoň 10 litrů. Later. No, furt lepší než normální zákazník. No. Co to tady vidím? Nějaký věci se tady rozdávají. Si asi půjčím. Já mám zbraní už. No, stará odstřelovačka. Takže zajedu k taxíkům a pojedu další misi, se mi zdá. No a bylo takový v klidu. I když měl jsem na mále teda, to zase jo. Ještě jsem, já jedu blbě. Já jsem se snažil totiž aspoň odcouvat od tohohle zákazníka co nejdál. Aby mi ten jeho výbuch toho auta ho nezabil. Jsem čekal, že mě to zapálí, ale to vlastně proběhlo přesně tak, jak jsem čekal. Se mě to zničí, jemu to nic neudělá, ještě že za mnou neběžel. Byla je jediná výhoda. To byl vlastně první člověk, který v této hře přemýšlel. I když ve skutečnosti vlastně on nepřemýšlel vůbec. On nedělal nic, prostě čekal, až přijedu. Ale mohl za mnou běžet. Ale on asi běží jenom, když já stojím s tím taxíkem. Jinak ne. No prostě přežil, takže je to v pohodě. Takže zkrátka to asi budu muset vyzkoušet i tady rovně. To vypadá, že by to šlo projet. Jsou uličky, to je hrozný. A zase jako uličky jsou hrozný, ale aspoň je to všelijak rozpoznatelný, že to nevypadá všechno úplně stejně, jako v Americe nebo kde. Kde mají ty řady baráků, které jsou úplně stejný, všechno do šachovnice. To musí být strašný. Tam se člověk špatně vystoupí z autobusu a ani nezjistí, že vlez někomu jinému do baráku, protože všechno vypadá stejně. Tak co dál? Jo, mají moc aut, dejte mi rotačák, už nebudou mít. Znič 3 konkurenční taxíky. Jestli to není na čas, tak se mi to líbí. Jak poznám? Aha, na mapě to poznám. Zničit 3 taxíky, to je pro mě brnkačka, když mám zbraně. Možná. Zastavíš? Jseš hodnej? No docela jo. Ale brokovnici můžu na to vyplejkat, co ty na to? Jau? Co ty se do toho motáš, ty? Mě zajede. Oni zajel. A mám po zbraních. Kdybych si nebral tu debilní brokovnici, to byl zase nápad. Já jsem si myslel, že bude účinná. Ona je jenom blbá. No nic, no. Tak teďka už to bude těžší, když nemám zbraně. To bych si musel jít na kou. Doma v mým baráku po mně jdou lidi. To jsem nežral. To je drzost maximální. Počkejte, až dostanu rotačák. Jenže tady se člověk nepomstí, že jo? Zabije 300 lidí a oni se tam objeví znova. Žádná pořádná genocida tady nejde udělat. Takže tady jede někdo, kdo tady jet nemá.
A co s ním? Ale jsem... Já ti to ukradnu. A taxíka pošlu do vody. A bude klid. A nebo ho tady nějak převrátím, na to jsem expert, ale na to jsem expert jenom když nechci. A to vemu takhle směrem k jinému taxíku. Cestou to třeba někde převrátím. Ježíš, pardon. Třeba tady. No, ale tohle máš k mízdi. To by šlo, tady to rozjedu. Tady takhle jako omylem. Jako ježišmarja, co se to stalo? Už to hoří, pryč. Tak. Kolo mě dohnalo. Kde jsem vzal tohle? To jsem vzal asi jako... Jako výbav... Je, já jsem si tady sbíral vlastně tu zbraň silnou. To mám jako výbavu na to, na tuhle misi? Možná jo? Já věděl, že jsem... Já jsem chtěl na něj skočit, ale on samozřejmě ne, nebude dělat to, co já chci. No a zase se tomu musí uznat, že jako jo, že je to logický, že když po něm někdo začne střílet, takže se ho snaží zabít, ale tohle logický vůbec není teda, že tady v mém baráku bydlejí nějaký výtržníci. Mě zdemokratizovali majetek, jak jsem se dozvěděl. Asi jsem to nepoužíval, tu taxikárnu. Tak, to máte za to. Jste sice úplně nevinný, to byl jiný, ale dobře. Takže zase pojedu tady. Ona si jede jinudy tentokrát, se mi zdá. On jde asi dopředu, bych řekl. No jo, tu zbraň mám. Kdybych jel na motorce, tak on mě stejně přijede. A kdybych si za ním počíhal ze zadu, nebo já ho prostě zablokuju, vydám ho z auta a odprásknu to a je to. Nebudu se tady s tím crcat. Tak hele, jsi jako hodnej, vůbec nic netušíš, takže já tady zastavím, ty zastavíš. Ty taky zastavíš. Já tady zastavím. Jsi to asi nepochopil. Tady zastavím. A ty taky zastavíš. Neumíš česky. Vypadni. Tak. Teďka musím jet za jiným. Tady to rozhodně ničit nebudu, protože tady žádný schopný auto nepotkám. Teď bych se mohl projet po louce. A hopla. Jo, na střechu. A jedem dál. Hele. Jo, já jsem slovek. Já koukám na mapu, že už je u mě ten taxík a to jsem já. Já v něm jedu. Tady je ale. To není on. Hej, co? Tak to. Já jsem nestihl ještě tenhle zničit. Tady ti nemám kam přitlačit. Ale jo, taky to půjde. Vypadni. Nechceš, doufám, bojovat? Zdrhá, je chytrej. Tak, tady to trošku zapálím. Není tady polda? Není, ale určitě přijede. Já nic. Nemám ani zbraň. Bylo pěkný, ten druhý výbuch. Ale poldové, tady se něco stalo, já vůbec nic nevím. Přežrali mi to. Nikde nic. Nic. Ha! No. Poslední taxík. Ježíš, tak já si tam musím doběhnout, on prostě nepřijede. Tak, ale když mám takový pěkný auto, tak si musím ještě vyzkoušet nastupování. Tak se mi to líbí. To je prostě styl. Takže to rozpálím tady na taxi, který pojede, doufám, proti mě, ať to hned schytá. A to tím ho naštvu. Abych ho měl zase takhle pomalu zblokovat.
To nevědějí, co se děje a jsou z toho celý na větvi. Tohle auto musím jednou odprásknout, co tady parkuje. No, tak si je nějak daleko. To tohle docela jede. Stylový auto a ještě jede. Se málo kdy vidí. Já jsem si zase vzpomněl na moji oblíbenou blistu. Ne, já jsem to tebe nechtěl bourat. Tak teď už. Teď už je ti to asi jasný, že to není normální. Tak vypadni. Tak. Policajtů tady to radši moc odbuchovat nebudu. Já zkusím vyskočit. Ale tady si skočím takhle, ale. Ten měl asi stát v cestě. No, stejně to pomalý, ten taxík. Tak. Co policajti? Co to je? Vypadá, že v pohodě. Tak, já zase nic. A dejte mi prachy za splněnou misi. Boom. Odprásknu jsem to přímo před tady krámem s nábojema. To by tak hezky bouchalo všechno. Škoda, že to není tak vymakaný. To by urvalo celý tenhle barák. Jo, takže dostal jsem 2 litry nebo něco takového jsem zahlíd. No, takže za další misi dostanu 3 litry. Kdyby to šlo aspoň exponenciálně, že bych dostal 4, 8, 16. Tak ještě jednou si zajdu k těm taxíkům. Mají aspoň zajímavý, splnitelný mise, kvůli kterým nemusím jezdit na druhý ostrov a tam to zmrvit. A zkrátka. No, se mi líbí čím dál víc tato zkrátka. Je to sice vlastně dál, ale je to zkrátka prostě. Tohle nevypadalo jako odbočka, až tady. Tady za krám nějaký zazděný. Tohle nějaký podezřelý. Co to je vůbec tady to? Kaž ceduly. Hotel. To mě nezajímá, to nevybuchuje. Leda, že bych to podminoval jako Terminátor. Chtěl udělat nějakou takovouhle demoliční hru, kde se dá všechno. Ale založenou na misích, ne? Jako Just Cause. Prostě, že tady musím. Jako v jedničce jsem odpálil rybárnu, pak jsem odpálil loď. Tak takhle bych odpálil postupně půl města. To by se mi líbilo. Tak, co pak tady máme dál? Já jsem si to mohl uložit. A slečna si žádá mě, jo. Tak to by mohla počkat. To by nemuselo být na čas. A Mercedes zase. Slečna Mercedes, ale já bych radši vozil slečnu Chevrolet teda. A opravdu na mě čeká. Když ona nemůže čekat někde na hlavní ulici. Já mám 5 litrů málo, sakra, já potřebuji 70. Já nechci jezdit zase za sičema. Má mě pořádně odměnit. Třeba kdybych vykradl tu banku, tak bych konečně dostal pořádný prachy. Třeba jako milion počítám. No, mohl jsem to vzít tudy. Vypadá to, že na mapě je nějaká odbočka. No, pak bych si mohl koupit, co chci. Takhle tady šetřím. Drubídu snouzí, koupím si tady autosalon. Úplně k ničemu. Mi nevydělává. Kdybych se tu informaci aspoň dozvěděl dopředu, jo, že to nic nevydělává. On sice říkal něco o tom, že je na mizině nebo něco takovýho. Kde to sakra je? Není to nějaká past zase? Tady ten autobus moc dobře znám. Kudy se tam dostanu?
tudy asi normálně se dostávat nemám. Ne, tudy ne. Ano, to jsem přesně čekal. Vystup, vystup, ty blbče. Aha. Takže on vystoupí, až když se začne topit. Dobře. Měl na to půl hodiny čas, než se dokutálel dolů. Ale ne, vystoupí, až když plave ve vodě. To je marný, to je marný. To je marný. Tak já nevím, proč tam mám jezdit taxíkem. Kdyby mi řekli, dostaň se tam, tak tam prostě přijedu vrtulníkem a je klid. Musíš jet zrovna tam, kam já nechci? Musí. Tak znova a teďka normálně. Žádnýma uličkama vzadu. Nechci na hlavní silnici. To se hezky rozlítly jak kuželky. A další. Koda, mě píchlo se kolo, já se budu muset opravit. Jak se mi to stalo? Hele, blista. Tady se ještě opravit nemůžu až tam, ale myslím, že... Nebo to bylo předtím? To bylo předtím. Hm. Ježiši Maria. No, tak já tam dojedu s píchlým kolem, no. Se asi tolik nestane. Já stejně ani nevím kudy, takže to je jedno. Ne, tak ta, tudy jsem jel a to bylo, to stálo za prd, takže já pojedu jinudy úplně. Co je tohle za cestu? Jo! Yeah. A bazooka! Respektuje něco... Něco podobného. Už se mi to líbí. Já nevlezu z bazénu? Nebylo to doufám nějaký lákadlo na to, abych tady umřel. Hej, tady z brouz dálka vyskočím, ne? No, proto. Je, já chci něco odpálit. No, tak tímhle už se bude dát vykrádat banka líp. Tam trochu vyčistím a pak teprve nastoupím do auta. Kam jsem to, kudy jsem to, tudy jsem chtěl jet. Aha, takže já musím na letiště, pak takhle blbě uhnout a tam je bazuka, dobře. A já bych chtěl ale ještě tank. Tak ona bude někde. Tudy jo, tudy se mi to nezdá, to bude slepý. Varuju se. Hele, já jsem tady. No ale tohle je hodně podezřelý teda, místo setkání. To se mi nelíbí. Ještě, že mám bazuku. Co to je? Oni se na mě spikli. Cikánská férovka. Zůstaň naživu, dokud nevyprší čas, no jste dobrý. Tady skončíme do vody. Ne, tam nejdu, tam nejdu, tam nejdu. Ono možná by bylo lepší, kdybych nejel. Ježiš, oni mě tady zavřeli. Jenom tady takhle stál a nechal je být. To vypadá bezpečně docela. Oni dorážejí. Už se mi hulí z motoru. Ne, to mě nemůžou zničit z takovýhle malý vzdálenosti. Ale tahle mi se mi něco říká, už jsem asi dřív hrál. Zajímavý. 12 sekund ještě. Kam to jede? 7 sekund, 6, 5. Ne, už jsem mi černý kouř, ne? Jedna, dobrý, dobrý, konec. Vypadněte. O, co to je? Nějaký tygr. Znič hlavní taxík. A to jako bez vystoupení, jo. To si děláte srandu.
Já potřebuji vystoupit, já mám bazuku. Tím by to jako šlo potom. Jak to udělat? Musím nějak takhle jako opatrně. Já ho jinak nezničím bouráním, to je nesmysl. Ho musím zastřelit. On se na mě rozjede, tak ano, tak teďka vyskočím. Sakra, tak... Vystřel! No už jsem myslel, že je nesmrtelný nebo co. Uf, ne, dokončený taxikářský mise. No, vydělávat 5 litrů. To je sice super, ale ne. Co teď budu dělat? Ale tatanu mi sem dali. To nechci. Musím pěšky domů. Hele, není to seznam. No, bohužel není. Jsou to dveře. No jo, tak to je škoda. Tak jsem zase dokončil mise. Tak ještě si můžu koupit ten sklad. Tam by mohly být možná další mise. Nějaký odstavený auto. Zajedu si to někam uložit. Ježíš, to nezatáčí. Co jsem si to zase vzal? Tak tady u zmrzlináka si to uložím asi. A mám po misích, no. No a příště můžu jít zase dělat tu blbou misi s bankou. Ale tentokrát si už můžu vzít tu bazuku. Se kterou by to mohlo být veselější. Kde je ten zmrzlinák? Tady. Tak. Uložíme. Tak. No a zase zítra teda. Počkej, co zítra? No, zítra asi to ještě jde. No, tak zítra budu dělat tu misi s tou bankou. Jenže... To bude složitý, no. S tou bazukou to bude sice jednodušší, když vylezu z té banky. Tam budou stát ty poldové všichni. Já je sice odprásknu možná tou bazukou. Nebo je to RPGčko, já tomu říkám bazuka. Jenže pak po mně půjdou ještě poldové víc. No a pak nevím, jako jak to mám přežít. Do lakovny s taxíkem, to je blbost. Nebo není. Taxík možná taky může do lakovny. No moc se na to netěším. No. Tak já se loučím, takže čau.